Já už taky to upadlo, sakra. Ne, když tak ty nejdelší. Je nejdelší. Tady to je dlouhá, ne? To nejde. Když taky je dlouhá. Mně padaj. Mně taky, co jsem říkala. To nejde. Fuuu. Majo, pojď. Co? Majo, pojď se. To je humus. Tak to vyspěchni, ne. Míša ti pomůže. Sakra. Jo, rožte mi. Zřejmě. Tak si máš peněj do zpravy. Jímu, se mě. Jo. A to je moc krátká, Majo. Ne. To nejde. Jde. Neukazujem to. To. To je nejde. No, tak to bych tam nedal. Tu takhle. To není dobrý. Hezky olupat, čistě. Říkala jsi nám první, to je ale tak jako nebudete tam mít, že jo, že tam bude... Jo, to jo, to jo, ale rychle. Tak jo, že jo. Připravit. Položte všichni brambory do toho. Dejte si ruce za záda. 3, 2, 1, teď. Nemůžeš dělat tam, kde to? Jde mi to. Jaký je, chvata? A jde vám popot, jo? Já. Tak tím je to vyrovnaný. Jediná, ta moje slivka mě zachrání, má se zachrání. No, já tam mám blíž. To je jedno. Škrábej. Pokud bubáka vyndáš a zběde tam díle, tak jenom to dát. Pokud je to díle čisté. Počítáme. 3, 1, vy máte.